Další víkend, další ples. Tentokrát krojový ples v Hruškách. Jsme v Hruškách, u Břeclavi, upřesním, a je tady krojový ples. Taková zvláštnost na tomhle vlastně krojovém plese, tomhle konkrétně, je, že jste měli takovou zvláštní besedu. Můžeš nám popsat, jak to probíhalo? Tak ta beseda vlastně, to má de facto na podloží, se začíná každý a musí se natrénovat hlavně a vlastně ona je furt stejná. Bohužel jsou slabé ročníky, byly dvě kolečka chase a tři kolečka mužáku, ale čekám další ročníky, že to bude lepší už. Takže máte obecně problém s tím, že málo lidí máte v chase? No teď určitě, teď nejsou lidi, snad přibydou, doufám. Besedy a vlastně celého plesu se v kroji, až na pár výjimek, zúčastnila pouze hrušecká chasa. No ale i tak máte tady účast hojnou, to jsou všechno vlastně rodiny, vás třeba z chasy a tak? Určitě jsou to hlavně rodiny, potom přátelé. A potom třeba je pozvánka na Facebooku a pozvánka vlastně v obci a kdo si to přečte, tak může dojít, popít, je tady tombola, cokoliv, takže hojná účast určitě na to rok je. Kdo vám k tomu hraje? Hraje tomu Dechová hudba Pivoňka z Lohovce. Máme ji tady poprvé a zatím hrajou kluci výborně. Jak třeba probíhá výběr té kapely nebo dechovky, co vám k tomu bude hrát? No tak to si většinou vybírá stárek rok předem, jak kdyby, a je to vlastně víceméně jenom na něm, jako, a pak ohledně ceny, jak se domluvá, tak to víceméně to na stárkový rok předem. Jako. Ty jsi stárek letos poprvé? Já už jsem po třetí. Dobře, takže už je to po třetí, co vlastně organizuješ i tady ten ples, a jak to třeba vnímáš, je to v pohodě, nebo? Tak právě teď po třetí, tak je to nejvíc pohoda, protože už to, jak už ví, co má dělat, tak už to je v pohodě, ale když jsem byl poprvé stárek, tak jsem byl hodně nervózní. Dobře, jak vnímáš tu tvoji účast v té chase třeba, plánuješ v tom dál pokračovat? Bohužel teď studuju třetí ročník vysoké školy, tak uvidím o prázdninách. On se překecáme ho, kurňák, je to veterán. A co ty? Já určitě, já chodím čtvrtý rok v chase a je to opravdu paráda, ještě nějaký ten rok snad budu chodit a je to úplně skvělá parta, popijeme každý týden s lukama na pivo, do sklepa, kamkoliv. A holky samozřejmě, tak ještě paráda. Tak určitě, no, když jedeme někam na hody, tak poznáme hodně lidí. Je to sranda. I když je hrušecká chasa oproti těm přespolním o něco menší, tu správnou a veselou energii si její členové udržují nejen na krojovém plese. Všichni ctí folklorní tradice a ještě navíc se dobře baví, stejně jako ostatní účastníci jejich akcí.